postav hužičku. Nebo DJte, kámo, je hužičku. Fandoušku, jestli si to dáme ještě ano, tak... Hej, jestli hoši, chci... hoši, Počkej, já hoši, si mě mluvím. blbě. Já chci, počkej, já si Jo. mluvím. Ups. Ups. Gio. Ok, letíme. Ty mi dal přítela. A taky trošku já jsem ho zabil, no. Ne. Pružina! Kde je? Tady. Pružina. Já! Hitni! Viděláce. A teď ti to Já bych se zaskočí. chtěl formálně omluvit. Dobře. Za mojí... Dobře, omluva přijímá. Ne. Omluva se přijímá, teď sleduj, jak se... Ty vole. Ty vole, nervlí do toho tam! Kámo, tak ty má peklo! Kámo, tak to bych nechtěl být fandouš. Pojď, ty vole, Kámo je. ty vole. Kámo, tak to dám na YouTube. GG, kámo, klap. Nebej se.